Jedlé oleje a tuky nikdy nevylévejte do odpadu. Tuk se usazuje na stěnách přípojek či kanalizačních stok. Na něj se dále nabalují různé nečistoty, jako jsou vlhčené ubrousky, hygienické potřeby a podobně. To vše může vytvořit bariéru a způsobit zpětné zatopení nemovitosti vodou z kanalizace. Tuk v kanalizaci se usazuje a tvoří vrstvy. Potom může kanalizační přípojku ucpat, ale samozřejmě není to jenom případ kanalizační přípojky, ale celé kanalizační sítě. Dále je tu také nepříjemný zápach, protože tuk se rozkládá a skrz kanalizační vstupy se šíří do ulic. Do kanalizace také nepatří biologický odpad, tedy zbytky jídel nebo odpady z kuchyňských drtičů. Dále také veškeré hygienické potřeby, chemikálie a léky. Takovéto čištění se provádí zhruba jednou za čtvrt roku, pokud samozřejmě nepřijde hláška od čerpadel, že dochází k nějaké poruše nebo ke vzdutí odpadních vod, tu chvíli se to musí dělat častěji. Podrobný seznam látek, které se nesmí vypouštět do kanalizace, přesně určuje kanalizační řád, který najdete na www.khp.cz.